Bratránek. To je příjemné ráno. A jako vždy, nikde nikdo. Já se tak nudím. Proč tam takhle kličkuje? Čeká někoho na nádraží, ale koho? Budem kamarádi. Teď jsem ještě krásnější než dřív. Hop, hop. Kdypak jste přijel? Nebylo vám ve vlaku zlé? Možná jste se už představil, že? Vybrané způsoby. Říkejte mi prostě Máša. Hele! Pojďte, já vás vezu. Tak co? Líbí se vám u nás? A co říkáte zdejšímu počasí? Pohleďte vpravo, pohleďte vlevo. Pardon, teď to bude maličko drncat. Vítám vás u nás doma. Thank you.
Se skamarádili. Škoda, že tu nemohl zůstat. Do jara nebudit. Do jara nebudit. Kdo umí, ten umí. Podej mi tlapu. Míšo, ty už spíš? Pojď si hrát. Ty spíš nebo co? Abych si dala nějakou baštu.
večeřím. Dostanu něco k jídlu a konečně se najím. Kaši. Malování. Zamaluju. Míšo! Dopak to asi je. Nepoznáváš se? Co bych tak ještě mohla namalovat? Blíž k sobě. Krása.
děti rády malují, v barvách vidí svět. Bílý sníh je přece nuda, vybarvím ho hned. Když sny rozletí se, nejsou v skrocení. Podívejte, co je barev u nás na zemi. Stačí pozhlednout se hned a uvidíš, že je tu víc než jenom sníh a led. Fantazie vše změní, můžeš být i umělcem. Když štětec v rukou držíš, nech se vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívám. Zimní les už září všemi barvami. Žlutá, rudá, modrá, zlatá svítí před námi. Využij svůj talent, inspiraci máš. Svojí packou otisk zemi zanecháš. Stačí rozhlednout se hned a uvidíš, že je tu víc než jenom sníh a led. Fantazie vše změní, můžeš být i umělcem. Když štětec v rukou držíš, nech se vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívám. S radostí se dívám. Radost má. Podívej na ten veselý barevný obraz. Zapomněli jsme tě taky nabarvit. Počkej. Zmalujte ho, pěkně ho zmalujte, hoši. Ať žije cirkus. Ha ha ha!
Krása nesmírná. Tajemství nesmírné krásy. Tak tohle je doopravdy síla. Jako holka musím říct, měla bych se snažit víc. Proč vypadat obyčejně, takhle nudně pořád stejně? Pár nápadů mám, hned se do toho dám. Málo kdo pozná mě, až budu hotová. Masku, krém, pak lak na vlasy, stanu se královnou krásy. Káčátku se splní jeho sen. Nejdřív masku, trochu krému, nevycházet bez parfému. Na pomoci dobré rady vem. Tolik jsem se snažila, vlasy jsem si barvila.
všem brada hrůzou spadla. Koho se mám ptát, jak se krásnou stát? Já jsem zmatená, co to všechno se mnou dělá? A jak barvu k barvě dávám, sama sebe nepoznávám, sama sebe začínám se bát. Už nevoní mi bílý pudr, nechci vypadat jak pudl, je potřeba vždycky míru znát. Proč tu pořád sedíš? Takovou krásu musíš fotit. Sálku, ty bys taky chtěl být krásný jako já? Krása je strašná síla. Strašidelná pohádka. Cože? Mám jít spát a pohádka nebude? Států celého světa se dnes setkali... Ne! Ne, to ne! Ne, ne, ne! To ne, to ne! Oh, to je ale nuda! Dívám na pohádku. Míšo, můžeš rozsvítit. Thank you.
je. A co je to tamhle? Co je tohle? Tak od teďka se už pohádek nebojím ani trošku. Stopy neznámých zvířat. Thank you.
Kdo to tady chodil? Aha, zajíc. Míšo, a kdo to chodil tady? Co, krokodýl? To byl vlk. Vlk, tamhle je. Poběž honem, kouknem se na vlka. Tu kouli si nezapomeň. No jo. Zase vlk. A tohle je zajíc? A tady taky vlk. Kde pak je? Co je tohle? Zajíc? Vážně? Pak tohle je vlk. A tohle je vlk? No a tohle je vlk. A tamto je vlk? A tohle vlk? Vlk, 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 vlk. Sama. Tady chodil zajíc. Hop. A hop. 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 Neruš mě. Každé zvíře v našem lese dávno znám. Žirafu jak koš i krávu, brouka vrabce rozeznám. Čistopise houštím táhnou, kdo si dává v lese sraz. Má to cestu vyšlapánou, dikorok i kozobraz. Opravdu mate, musím zkoumat trochu díl. Tohle jsou přeci krokovcovy stopy. Nebo to byl jezedýl? Nechodil tu. Ano, chodil. Říkej pravdu, nešiř klam. Po pláni se sněhem brodí peloušek a papoukán. Podle stop já každé zvíře v našem lese dávno znám. Žrouka, pirafu i brávu, ba i krapce rozeznám. Míšo, podívej se. Vidíš, je to zajíc. Prostě, Míšo, nic nepoznáš. Ani ň. České znění připravili. Oprava domů. Hm.
drahému příteli Míšovi od fousáče pruhovaného. Ne, máš to trochu nakřivo. Trochu víc doleva, víš, dál a trošku narovnat. Ne, máš to zase nakřivo. Pojď, já ti to ukážu. No tohle je dobrý. Ojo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 j
Přiveď zvířátka. Vyro!
Červený dům. Poprvé ve škole. 1. září se ozve první zvonění pro vyparáděné prvňáčky, kteří se chystají poprvé usednout do školních lavic. Ale i pro starší žáky a jejich rodiče a učitele už nastává období příprav na nový školní rok. Už o rok víc, a je nám zás už o rok víc, a je nám zás už o rok víc. Já chci taky do školy, jako všichni. Udělej mi školu. Hurá! Zítra jdu do školy. A prosila bych lavici. Jsem připravená se chvíli učit. Tak. A ještě poslední. Tak. A ještě... Čárka, kolečko, tečka, čárka a máme tady... Medvídka! Medvídek! Špatně. 3. Zase chyba. 2. Hurá!
Š. M, A, Š, A. Máša. M, I, Š, A. Míša. M, A, Š, A. Máša. J, E, D, O, B, R, A. Je dobrá. Máša je dobrá. Máša má Míšu a Míša má Mášu. Míša jí kaši. Míša kamarádí s Mášou. Míša učí Mášu. Míša s Mášou navždycky, navždycky. D, I, L, N, I. Dílny. Aha. Jak se ti líbí můj výrobek? Sám doma. Páni, cože, už zase nový rok a Míša ten spí jak dřevo. Honem, musím toho spáče vzbudit. Aspoň jednou slavit svátky a být doma v klidu sám. Nezvat si sem žádné hosty, tohle přání dávno mám. Zem mi nepošlapou, sousedy neprobudí, cukroví mi nesnědí, hlava mě nerozbolí. Míša! Probuď se! Co je? Nechceš uvítat nový rok? I dárky si dáme. Ne, takhle to nepůjde. Nejdřív si to tu vyzdobíme. Jako šášula. A chci zvesela uvítat nový rok. Kdo se může slavit svátky a být doma v klidu sám, jenom na smutek je krátký. To je jasné, snad i vám. Šerovrhá temný stín, těžký mrak po nebi lítá a do domu bez hostí žádný svátek nezavítá. To jsou kabrňáci, nespí a zdobí. Ještě vteřinku. Ne, to je pro kluky. Kluci.
kluci, tady ho máte. Hodně štěstí v novém roce. No ne, ani veverky nespí. I vám hodně štěstí. Ne, to je jen pro veverky. Hola, hej! Podívejte, jde k vám šášula! Už mám dost. Podívejte, co dovedu. Sim salabim, čáry máry fuk, hopla! Říkám novoroční oslava. A pro koho je tenhle dáreček? Aha, pro našeho myšku. Štěstí, Míšo! Ojojoj, tomu stromku se musí pomoct. Smutek rázem rozplyne se, přátelé, když pozveš dál, s nimi můžeš oslavovat, společně se radovat. Hurá, hurá, další nový rok! Míšo, ještě jedna chybí. Hele, Míško, koukni se, vidíš? Děda Mráz? Tu máš. České znění připravili. Ale. Kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to.